Takže ohledně mechanických analýz, mám tady přibližně 60 slajdů, doufám, že to budu stíhat všechno v čase. Ze začátku trošku budu hovořit o tom, co je nového v oblasti vytvoření nových elementů, jaké nové elementy je možné využívat v této nové verzi. Největší taková novinka z hlediska definice geometrie, respektive elementů, najdete pod tlačítkem Construction Geometry, to musíte být v té stromové struktuře pod záložkou nebo na větví jakoby Geometry, respektive model, tak Geometry, Creation Geometry, a potom tam můžete vybrat, tady je nová ikona Line, a je možné definovat prakticky prutová tělesa, které můžou být definované buď pomocí takzvaného skeče, to znamená, že dostanete 2D kreslicí plátno a tam můžete definovat pomocí myší, pomocí různých nástrojů, které jsou tady uvedené, jako i prutová tělesa, následně které musíte potvrdit, že chcete je vložit mezi geometrii, a tam se to objeví potom v té geometrii jako i prutová tělesa, kterým potom následně definujete materiálové vlastnosti a průřezové charakteristiky. Kromě skeče je tam možnost definovat ta tělesa, možná i na tom videu částečně bude vidět, jaké jsou ty možnosti toho kreslení. Kromě toho skeče je možné definovat takzvaný freeform, prakticky definovat mezi jednotlivé geometrické body nebo mezi plochama definovat jakoby prutové těleso, který následně můžete využívat standardně jakoby prut. Výhoda tady tohohle postupu je, že pokud potřebujete dodefinovat například, tady uváděli pro termální analýzu například, že máte nějaký chladicí kanál, ve kterém proudí nějaký médium, tak pomocí těch prutových vlastně elementů tam můžete proudění toho média, respektive odvádění toho tepla simulovat. A nemusíte chodit zpátky do nějakých CADovských modelářů, ve kterým vlastně tady tyto pruty byste vytvářeli, ale můžete vytvářet přímo v tomto prostředí. Tak, tady tento slide ukazuje tu definici takzvaný freeform, to znamená, že tady je ukázka dvou prutových červených těles nebo jakoby geometrických entit, které tady ten slide má ukazovat to, že pokud provádím následně určitou transformaci těles, tak je zachována asociativita, to znamená, že to prutové těleso pamatuje, se kterými body byl spojen a automaticky se natáčí i s tím daným tělesem. Tak dále. Cable element číslem 280 se objevila už v minulý verzi v ANSYSu, akorát byla možná používat v klasickém prostředí. Teď už můžete přímo zvolit, když v té části geometrie vlastně jste klikli vlastně napřímo konkrétní prutové těleso, zvaný line body v tomto případě, tak u něho je možné zvolit typ toho prutového tělesa, a jestli se bude jednat o nějaký linkový, takzvaný element tažený, tlačený, nebo může být beamového typu pipe typ, to znamená, může být i trubka, a mimo jiné můžete zvolit i cable prvek. Výhoda těchto prvků je zejména v oblasti nelineárních analýz, kde s těmi standardními staršími prvky těžko se modelovalo káble, kde ta příčná tuhost je podstatně nižší, než je ta podélná tuhost vlastně těch elementů, a toto činilo velký problémy v konvergenci, tak tyto elementy by tyto způsoby deformace a simulace by měly snášet mnohem lépe. Tak, teď pár poznámek ohledně síťování. Jedna z těch novinek je, a relativně užitečná podle mého názoru, je takzvaný funkce freeze mesh nebo unfreeze. Prakticky se jedná, že pokud máte na daném těleso vytvořenou síť, tak vy tu síť můžete prakticky uzamknout. Následně prakticky jakákoliv operace, buď takzvaný update geometrie, to znamená, že znovu načtení geometrie,
nebude ovlivňovat tuto síť, prakticky v tom těle se zůstává tato síť. Když zvolíte volbu clear mesh, to znamená, že vyčistit jakoby tu síť v tom modelu, tak element nebo tělesa, které mají tu síť jakoby zamčenou, tu volbu zvolíte na geometrii na daném tělese pravým tlačítkem, máte tady tu volbu freeze, tak vlastně ani z těchto těles, které mají vlastně tu zamčenou tu síť, prakticky ani po tom clear operaci se ta síť nestratí, ale zůstávají stále jakoby vymešované. V té stomové struktuře je vidět graficky, se tam objeví takový maličký zámeček u daného tělesa, vlastně, který má vlastně tu síť takhle zamknutou. Výhoda je v tom, že občas se mohlo stát určitým nedopatřením, že vlastně člověk omylem odmazal síť z určitých těles, který horko těžko jakoby generoval na něm síť, tak aby se tomu mohlo zabránit, je tam jakási ochrana tohoto této sítě. Je tam jedna zajímavost, že pokud provedu update geometrie a to těleso podstatně změní svůj rozměr, tak já vlastně stále vidím tu původní síť na tom daném tělese s tím původním tvarem. Já můžu teoreticky klikat na tu novou geometrii, ale ta síť, co na něm uvidím, je vlastně ta původní. Takže tam potom bude potřeba prakticky odemknout tu síť a vygenerovat znovu na ten nový objem nebo novou plochu. Tak, to je ta volba freeze. Dále existuje algoritmus, který mu říkáme batch connection. Při automatickém defaultním nastavení vlastně tato funkce je vypnutá a lze najít vlastně tuto funkci v tom detailním nastavení jakoby sítě, někde vedle sizingu, kvality, tak tady existuje batch connection, defaultně tady je volba no. Tady bych upozornil na jednu věc, že vlastně jestli to tam vidíte nebo nevidíte, tuto funkci částečně závisí na tom, jaké jsou ostatní nastavení vlastně toho vlastně funkce sítě. Může se stát, že pokud máte zapnuté třeba nějaký určité nějaké adaptivní sítě nebo něco takového, tak v tom případě vlastně tato funkce ani není vidět. To znamená, že při určitých konstelacích vlastně tu funkci nemusíte vidět a je potřeba vlastně přepnout vlastně ty globální řídící funkce vlastně toho síťování, aby vlastně se objevila to batch connection. Tady na tomto slajdu je vidět, že jak to vypadalo graficky, kde bylo umístění vlastně toho batch connection ve verzi 2.20 a na té pravé straně prakticky došlo k trošku přerozdělení nebo přeposouvání té funkce do jiných okének. Konkrétně vedle sítě tady to pod tím mesh je možné vložit connect a vlastně ty funkce toho batch connection jsou potom soustředěny do toho connectu, do té funkce connect. A to konkrétně například tak, že v té funkci connect já můžu zvolit, těch connectů tam může být víc a můžu zvolit například, že bych si přál spojit sítě z těchto dvou těles. Určitě víte, že pokud chci mít spojitou síť z různých těles, tak mohl jsem to zařídit tak, že v geometrickém modeláři jsem zvolil buď takzvaný multibody party, to byl modelář design modelér, nebo share topology, pokud jsem používal space claim. A pokud jsem zvolil tady to share topology nebo multibody part, tak ANSYS automaticky ty sítě vytvořil spojitě. Ale pokud mám samostatná tělesa, které nemají toto sdílení té geometrie, tak právě pomocí toho mesh connection a batch connection můžu vlastně ty sítě pospojovat. Konkrétně v tomto případě mám prakticky dvě tělesa, které se protínají. Kdybych nepoužíval tady to connection, tak prakticky dostanu dvě sítě nezávislé na sobě, nevědí o sobě prakticky ty sítě. A pokud použiju volbu connection, tak vlastně dojde k vytvoření spojité sítě vlastně na té hranici, kde se potkávají. Tady je ukázka potom, že vůči tomu zelenému spodnímu tělísku ta síť není spojitá, protože ona nebyla přibraná vlastně do té funkce spojité sítě.
Jenom bych podotknul, že toto je možné používat pro skořepinová tělesa a líniová tělesa, takže ten surface body, takzvaný align body. Tak. Pod tou funkcí mesh dále existovala funkce, to už delší dobu, repair topology, která vlastně pomáhala určitým řekněme, zanedbáním určitých geometrických detailů během síťování. Teď v této verzi tam přibyly dvě nové funkce a konkrétně tam je repair short edges a fill hole. Prakticky se to zabývá buď zanedbáním krátkých hran na základě určité tolerance nebo výběru, podle toho, jak uživatel uzná za vhodný. A fill hole prakticky pomáhá nám uzavírat určité díry, kruhové otvory, ale i nekruhového tvaru, který nechceme, aby byly vlastně v té síti jakoby generované. Například tady mám, myslím, ve dvou příkladek. Tady je na vstupní geometrii, máme tady dírku, ale na výsledné síti vlastně tato dírka už není. Konkrétně jsme tady zvolili tady ten fill hole, byly vybrané tři hrany, že vlastně tuto dírku si nepřejeme mít na té dané síti. Tady bych upozornil na jednu věc a týká se to vlastně všech těch funkcí, které zanedbávají během síťování určité geometrické detaily. To může být tato funkce, ale i jsou tam další takzvaný defeaturing a tak dále. Může se stát, že vy máte definovaný buď nějaké zatížení, nebo třeba typicky bývá definice kontaktu, protože to nikdy to nemáte úplně pod kontrolou, někdy necháte tomu určitou automatizaci, necháte vygenerovat určité kontakty automaticky podle určitých vzdáleností. A může se stát, že vlastně vy vygenerujete kontaktní rozhraní, takže máte označené plochy, že jsou tam v kontaktu s jinýma plochama. A přitom dochází potom následně ke zanedbání vlastně té geometrie, takže úzké malé plochy třeba můžou vypadnout, nebo jiné plochy můžou vypadnout, nebo tady jsem mohl mít nadefinovaný třeba kontakt těchto hran jiným tělesem a najednou vlastně ta dírka tam není. Takže v takovém případě potom velice často se stává, že ten program nebude chtít řešit a dávám určité hlášky většinou skrze message hlášky, které najdete někde, většinou to bývá pravo dole na té obrazovce, akorát ne každý si to všímá úplně. Prostě ten program potom dává hlášku, že nebude počítat z takového a takového důvodu. Často potom bývá ten důvod právě se zanedbáním vlastně určitých geometrických detailů, na které byly definované určité další vlastnosti, například kontakty. Tak, tady ještě ukázka toho short edge. Tady je ukázka, že tam byl výběr pomocí určité tolerance. A tady je vidět, že tady je bez té funkce použita, to znamená, že tady existuje krátká hránka a ta síť vlastně tu krátkou hránku akceptuje a generuje na něm element této délky, nebo té hrany této délky. A ta druhá síť, kde tomu zanedbání došlo, tak vlastně tady element, tento úzký element, který tady vyskytoval, už nevyskytuje a tady je čtyřuhelník relativně výrazně většího rozměru. To znamená, že je to funkce výborná na právě, pokud mám tu geometrii neúplně vyčištěnou od těch úzkých, maličkých plošek a tak dále, tak tímto způsobem dokážu relativně jednoduše, elegantně v rámci síťování vlastně odstranit tyto detaily. Dalšímu vývoji došlo v oblasti vytváření svarů. Zase se jedná o skořepinové struktury. A prakticky velice podobné slajdy už jsme ukazovali i v té poslední verzi, řekněme, 2.20, že tam už to existovala, ta funkce částečně, tam došlo k určitému navýšení té funkcionality, řekněme, nebo rozšíření té funkcionality. Tady je vidět, že mezi tělesy já jsem schopen vygenerovat model toho svaru. A když vezmeme to následně, kromě toho, že tam vygeneruje vlastně ten trojuhelníkový tvar třeba na ten koutový svar, tak kromě toho pomocí offset layeru já jsem schopen taky definovat, že od kořene vlastně toho svaru mě vytvoří až tři
vrství elementů. Toto může být relativně výhodná funkce, zejména když následné vyhodnocení vlastně pevnosti nebo únavy vlastně toho svaru probíhá například metodou hotspot test metoda, tak vlastně ta metoda vyžaduje od kořene svaru určité vzdálenosti mít výsledky, nejlépe v tomto případě v těch uzlech, být schopen vytáhnout vlastně ty výsledky, pomocí těch výsledků následně dojde k nějakému analytickému řešení, analytickému aproximaci výsledku a tak dále a vyhodnocení vlastně toho svaru. Každopádně pomocí těch offset layerů jsem schopen v okolí toho svaru vytvořit pěknou pravidelnou síť, který potom následně můžu vyhodnocovat. Tady je potom ještě jedna poznámka, že vlastně pokud mám vygenerované svary, zase je to vlastně patří i to generování svaru do té rodiny toho batch connection. To znamená, že já ty svary tam dopředu nemusím mít namodelovaný, mám jenom ty skořepiny, které chci, vlastně mezi které ty svary chci generovat a vlastně to generování těch svarů dojde vlastně v okamžiku vytváření sítě a vlastně na úrovni těch elementů. Každopádně tento obrázek chce říct, že pokud mám větší struktury, více svarů vlastně té struktuře, tak dokážu vyexportovat, respektive následně importovat do CSV formátu, do textového formátu, nebo respektive do Excel formátu ty informace a můžu s nima tímto způsobem efektivněji zpracovat. Tak, teď už opouštíme síťování, i když na konci té přednášky si myslím, že se k němu maličko ještě vrátíme. Tam budu hovořit trošku o nějakých beta funkcích, které nejsou úplně jakoby většinou prezentované, ale zdály se mi docela pěkné, tak vám o tom něco potom řeknu. Teď bych chtěl říct pár slov o takzvaný bottom-up substructuring, respektive často těmto strukturám se říká takzvané superelementy. Superelementy, vlastně ta teorie těch superelementů byla vytvořena už desítkama let zpátky, protože umožňovali počítat relativně ještě na slabých mašinách, kde v paměti jste nepočítali v gigabajtech, ale ani v desítkách megabajtů, ale spíš v jednotkách nebo v kilobajtech, tak dovolovali simulovat nebo pouštět analýzy na větších strukturách, a to tak, že vy jste dopředu nagenerovali takzvané superelementy, to znamená, že to dané těleso bylo předpočítáno, jeho matice byly jakoby trošku předžvíkané, a pomocí těch superelementů, které potom výrazně se redukovalo jejich stupeň volnosti, se z nich se poskládal ten výsledný model a tím pádem i na slabším počítači bylo možné vlastně poskládat jakoby větší struktury pomocí této metodiky. Ve Workbenchi taková metodika už existuje, akorát to je takzvaný ten up to bottom takzvaný, to znamená, že na vybraných tělesech vy můžete vybrat, který těleso bude takzvaný superelement a dané analýze potom bude figurovat jako superelement. To, co je nového, tady ten takzvaný bottom up, je nového to, že vy můžete z těch analýz ty superelementy vyexportovat a potom následně importovat a vlastně pomocí toho importu vy můžete poskládat z různých vyexportovaných superelementů vlastně tu výslednou strukturu. Takže vlastně ten import a export je vlastně ta novinka v této verzi. Co je vidět tady graficky, potom vidíte taky náznak toho superelementu. Vy to vidíte jenom těch pomocí toho drátěného modelu, protože fakticky ty uzly elementy tam neexistují vlastně v tom superelementu. On má jenom takzvaný master uzly a ty master uzly na té grafice vidět budou. To znamená, že vy uvidíte, se kterýma uzlama vlastně ten superelement je schopen komunikovat se svým okolím. Často do těchto uzlů potom generujeme buď okrajové podmínky zatížení, nebo třeba kontaktní elementy, se kterýma potom dojde k nějaké interakci s dalším tělesem. Takže graficky to je možné potom tímhle způsobem kontrolovat a řídit vlastně ten výpočet. Tak,
Dále Solution History během výpočtu ANSYS vám dává spousta statistik, spousta informací. Jednak je ta standardní statistika ohledně průběhu konvergence, ale to je úplně známá každému, si myslím. Kromě těchto statistik tam dostáváte třeba, jak dlouho běžel výpočet, jaký velký výsledkový soubor, kolik paměti to celý sebralo. Akorát, že když pustíte znovu tu analýzu, změníte parametry, tak už nebudete pamatovat, jak to vlastně bylo předtím, tak nějaká podobná statistika teď je možné už prohlížet. Tam můžete nastavit v nastavení vlastně toho takzvaný option vlastně toho dané mechaniky, z kolika analýz bude pamatovat ty globální statistické údaje, počet uzlů elementů, výpočtový čas. A mimo jiné například tady na té pravé straně je vidět takzvaný element load balance ratio. Tady na to bych upozornil, je to celkem zajímavá proměna, která možná většina z nás, z vás i z nás moc ani nesleduje. Je to vlastně veličina, která řekne uživateli během takzvaného distribuovaného řešiče, kde využívám více jader pro řešení pomocí těch distribuovaných postupů, jaká je vyváženost vlastně jednotlivých jader. To znamená, že mezi nejrychlejším a nejpomalejším jádrem, jaký je poměr. Pokud uvidíte toto čísilko ne okolo jedničky, ale výrazně někde posunutý jinde, tak vlastně to číslo potom napoví, že vlastně ta úloha není vhodná na to distribuované řešení. Takže zbytečně potom tam cputy jádra nebo zbytečně jich tam dává moc. Možná kdybych tam zvolil jiný algoritmus, třeba ten takzvaný share memory paralel algoritmus a ne distribuovaný, tak bych na tom byl třeba lépe ve výsledku. Každopádně je to zajímavá statistika, zajímavý parametr, který je občas je dobré to hlídat. Tady tento obrázek jsem nechal částečně i kvůli tomu, že tady je vidět, že vlastně ten parametr potom může naskakovat. Tady je kolem dvojky a ta hodnota může být i mnohem víc a vyjadřuje to, jak dobře ty jádra jsou jakoby rozvržené vlastně pro tu analýzu. A někdy vlastně ten model může být tak složitý, že ANSYS není schopen jakoby to optimálně rozvrhnout do jednotlivých jader. Tam je spousta omezení, třeba kontakty tam můžou hrát velkou roli, takže je dobré to občas hlídat, tento parametr. Jinak tento parametr najdete taky v tom solve output těsně předtím, než začne řešit tu analýzu, tak takovouhle statistiku tento parametr vypisuje. Tak. Select files from RSM solutions. RSM je vlastně Remote Solve Manager. Je to vlastně, řekněme, aplikace, která vlastně řídí určitým způsobem, pokud ty výpočty běží na vzdálených počítačích, ale prakticky ten může být i lokální počítač ve skutečnosti. A určitým způsobem pomocí té nové funkce toho RSM File Manageru já můžu řídit, které soubory budu posílat pro to řešení. Samozřejmě ten DS data musí být, protože ten vlastně obsahuje celý ten model. Ale zajímavější je pro nás, které soubory budu kopírovat zpět na můj pracovní adresář. A to zejména, když například využívám nějaké cloudové řešení, nebo ten počítač může být, nemusí být v cloudu, ale může být třeba nějaké interní síti, ale každopádně dochází k transferu většího množství dat, tak je občas dobré netahat úplně všechny soubory, pokud nejsou potřeba. Takže pomocí toho remote manažer, file manažeru, můžu vlastně označit, které soubory si přeju, aby byly stažené a které ne. Já si nemýlím, tak teď budem hovořit o řešičích, konkrétně o takzvaném PCG iteračním řešiči. A to konkrétně je tady jedna novinka, která je řízena taky určitými příkazy a defaultní nastavení je vlastně to takzvané auto. A konkrétně to nastavení se týká toho, že pokud PCG řešič přestává konvergovat a ona obecně bývá citlivější na špatně podmíněné matice, to znamená, že pokud mám úlohu, která obsahuje špatně podmíněné matice a tom třeba můžou tam být složité kontaktní rozhraní, nemá rád úplně taky třeba skořepinové struktury,
tak potom vlastně je více náchylná jakoby k nekonvergenci. A v takovém případě ANSYS automaticky přepne ten řešič do přímého řešiče, do takzvaného sparse řešiče a zkusí vlastně štěstí tady pomocí toho sparse řešiče. Ono, porovnání těch řešičů je na trošku delší povídání. Obecně se dá říct, že PCG řešič má rád více tetraedry a je méně náročná na paměť. To znamená, že na té stejné analýze ten sparse řešič pravděpodobně bude zabírat více paměti, ale je o něco stabilnější pro zejména u nelineárních analýz, zejména u kontaktních analýz. Takže pokud máte dostatek paměti v počítači, tak obecně bych doporučoval spíš používat ten sparse. Pokud by sparse řešič nevešel do paměti, tak v tom případě je dobré zkusit tady to PCGčko a druhá varianta, člověk může maličko ubrat na tom modelu, aby se vešel jakoby stabilně do paměti s tím sparse řešičem. Popravdě řečeno, mě osobně úplně tato funkce pravděpodobně úplně nevyhovuje a pravděpodobně já spíš tady budu zvolit to no nastavení, ale je to spíš částečně moje chyba a moje konzervativismus tady v tomto ohledu. Já nerad připouštím určité, že ANSYS za mě bude rozhodovat v určitých důležitých věcech, například kterým řešičem si to přeju vlastně řešit. Ale možná za rok, když se takhle sejdem, tak už ten názor budu mít úplně jiný. Každopádně další jakoby novinka toho PCG řešiče je, že podporuje joint elementy, konkrétně tady jsou vyjmenované Revolut joint, Universal joint weld a General joint. Prakticky tyto typy těch jointových vazeb, pomocí těch elementů MPC 184 a je podporováno pomocí toho PCG řešiče. Ty ostatní typy těch takzvaných jointů, například může existovat translační vazba nebo sférická a tak dále, tam těch vazeb je celkem dost, tak ty stále nejsou podporované PCG řešičem a vyžadují řešič, ten sparse, ten přímý řešič. Tak, něco málo o kompozitech. Taková významnější novinka v těch kompozitních strukturách je v oblasti krátkovláknových kompozitů. Existovala určitá nadstavba k ANSYSu, to se jmenovalo MOLTSIM a to byla nadstavba, která byla vytvářena firmou CATFEM a prakticky umožňovala importování z softwaru, který počítali vstřikování plastů, umožňovalo vlastně ty modely načítat do strukturálních analýz a včetně informací jednak o těch elementech, jednak o materiálových vlastnostech, jednak o natočení třeba těch krátkovláknových výplní vlastně během toho vstřikování, umístění v jakoby těch vláken a umožňovala vlastně to následnou simulaci buď teplotní analýzou, monální analýzou nebo strukturální analýzou statickou. Prakticky ta novinka je, že vlastně tento modul je teď plně integrován vlastně do toho workbench prostředí skrze ten injection molding data. Mimo jiné třeba pomocí toho modulu Material Designer je možné vlastně vypočítat, homogenizovat vlastně ty materiálové vlastnosti, které přicházejí vlastně z toho softwaru na stříkování plastu. To znamená, že tam nebudete modelovat každé vlákno, ale budete homogenizovat během toho Material Designer modulu vlastně ty materiálové vlastnosti do jakoby spojitých elementů, spojitých uvozovkách kostiček nebo tetraedru. Takže tam ty vlákna nejsou reprezentována vlastní geometrií, ale jsou přepočteny jejich průměrné vlastnosti, řekněme, do té homogenizované struktury. A tady je ukázka, ze kterých softwarů MoldFlow, MoldX 3D, SigmaSoft, CADMold
je možné importovat vlastně jednak uzly elementy, jakoby modely, ale kromě toho můžete importovat a je prakticky vždycky importován orientace vláken, může tam být počáteční napětí, vlivem vlastně toho tuhnutí materiálu, tam vznikají určité vnitřní napětí, tak tyto napětí je možné importovat. A kromě toho taky rozložení vláken, poměr, objemový poměr vláken vlastně v těch jednotlivých částech vlastně toho modelu. Tady ještě poslední poznámka. Pomocí Rigid Transformation vy můžete potom samozřejmě ty modely různě umísťovávat, transformovat vlastně v tom prostoru, natáčet nebo posouvat. Tak, podporované analýzy jsou statická nebo transientní strukturální analýza, statická nebo transientní termální analýza, modální analýza a harmonická analýza. Takže z oblasti těch strukturálních analýz je tam toho celkem dost. Není tam seismika nebo náhodné vibrace třeba. Samozřejmě je možné kombinovat ty modely i s klasickými dlouhovláknovými kompozity pomocí toho ANSYS kompozit prepost modulu. Tak, ANSYSu se podařilo před časem najít 5 slovíček, které dali tu zkratku SMART. Vlastně to zase jakoby za touto zkratkou, která zní docela dobře, zejména v těch simulacích, je schovaná vlastně schopnost ANSYSu řešit šíření trhlin v tělesech. A prakticky to šíření té samotné trhliny tady bude ukázka na dvou podobných geometriích. ANSYS to šíření trhliny řeší tak, že pomocí Paris-Erdoganova zákona je schopna napočítat, že pro daný napěťový stav a danou jednotku cyklu, o jakou délku ta trhlina by se posouvala, a prakticky dochází k tomu přemešování, prodloužení vlastně té trhliny. Samozřejmě nejenom ta délka, ale i směr vlastně ta trhlina se může natáčet v tom prostoru podle napěťového stavu vlastně v tom tělese. To, co je novýho, tady vlastně ukazují ty dvě videa, kde na levé straně je ten starý postup, kdežto na pravé straně je ten novější postup, a konkrétně naproti všem naším sahám, když jsme snažili tu síť zajemňovat, tak vlastně tady je ten mesh coarsening, to znamená, že tady je to spíš to zahrubení té sítě. Konkrétně ona zahrubuje vlastně ten algoritmus tu síť tam, kde ta trhlina už prošla a není důležitá, aby tam ta síť zůstala jemná. A tím pádem vlastně urychlí ten výpočet, že vlastně budete mít počet uzlů elementů prakticky během toho výpočtu se příliš nezmění, na rozdíl od té levé strany, kde tomu došlo přibližně trojnásobnému nárůstu jakoby počtu uzlů. Tak, toto je jedna taková novinka. Další novinka je vytvoření trošku speciální sítě. Jak jsem říkal, ANSYS zahušťuje vlastně síť na čele té trhliny a postupně navyšuje délku té trhliny a opakovaně přesíťuje vlastně tu oblast. A tady tato část má ukazovat, že pokud ta trhlina změní svůj směr třeba výrazněji, tak ANSYS to detekuje vlastně tu změnu toho směru a dochází ještě k významnějšímu zahuštění. V okamžiku, když ta trhlina se trošku ustálí jakoby ve směru, tak potom dochází k mírnému ubírání jakoby té hustoty té sítě. Tak, další novinka, že tady ten smart algoritmus, to znamená, že to šíření té trhliny, podporuje kontaktní rozhraní, akorát je tam podmínka, že ta kontaktní oblast by neměla být v oblasti, kde dochází k tomu šíření, dochází k tomu remešování, to je zahuštění té sítě. Tady je vidět, tady je šíření trhliny, je to mimo oblast kontaktu, tady ten, na té druhé straně taky, akorát ten směr toho šíření je trošku jiný. Jsou to různé případy. Tak, nelinární adaptivita souvisí zase s postupným zahuštěním sítě a postupným přemešováním sítě na základě různých kritérií. Těch kritérií existují
řádově 4, tak ten kritérium může být obecní prostorový, jakoby polohový, řekněme, nebo to může být třeba, může vycházet z deformační energie v těch jednotlivých elementů, nebo to může třeba být kritérium kontaktní, to znamená, že počet kontaktních elementů v kontaktech v té dané analýze. Ale taky může být třeba, a to je docela zajímavá, je vlastně tady ta levo nahoře obrázek, která říká, že vlastně já tu nelinární adaptivitu můžu používat taky při malých deformacích jenom kvůli zpřesnění vlastně výpočtu. To znamená, že já mám tu analýzu dopočtenou a můžu jeden krok té adaptivního zahuštění pustit ještě na tu úlohu, aby jenom v oblasti, kde je největší, kde jsou největší gradienty, kde je největší deformační energie třeba v těch elementech, tak aby došlo k tomu zahuštění a zpřesnění vlastně výsledku. Ostatní ty analýzy, které jsou tady vidět, jsou vidět, že u nich dochází k markantnímu přetvoření, buď to můžou být buď elasticko-plastické úlohy, ale může to být třeba guma, která je významně stlačena. A to, co je nového vlastně tady, je ten nadpis trošku nabádá, že doteď to podmínkou bylo, že abych mohl dělat adaptivní zjemňování sítě, musel jsem dělat sítě s tetraedrou. Novinka je, že může být teď výchozí síť hexaedrová a ANSYS dokáže tu hexaedrovou síť převést potom během zahušťování na tetraedry a následně potom dále počítat s těmi tetraedry. Počet zahuštění vy můžete mít několik, to nemusí být jedno zahuštění během toho výpočtu, ale těch zahuštění může být celá řada, to zase definujete pomocí dalších parametrů, jak často bude zahušťovat, v kterých časových okamžicích. Tak, teď něco málo ke kontaktům. Trošku vás asi zklamu, ale bohužel ANSYS sice stále hledá, ale nenašel kouzelné tlačítko, které by vám pokaždé zajistil konvergenci kontaktu, takže ten boj bude úplně stejný i v tomto roce. Možná akorát o něco příjemnější, že přece jenom některé věci budou o něco lépe fungovat. Tady konkrétně tady tento slide hovoří o tom, že u takzvaných kontaktů 3D line to surface kontakt, to je kontaktní element 177, je možné zvolit algoritmus, který se jmenuje Projected Contact algoritmus. Určitě víte, ty detekční body těch kontaktů můžou být takzvané Gaussovy integrační body, nebo to můžou detekovat takzvaných uzlových bodech. A je určitá odnož vlastně toho algoritmu v těch uzlových bodech je takzvaný Projected metoda, která vlastně počítá určitým průměrováním vlastně výsledků skrze ty kontaktní elementy. Zejména, když mám trošku hrubší tu síť, tak vlastně konvergenci této úlohy bývá výrazně lepší a taky ty výsledky na něm bývají výrazně lepší, že trošku vlastně díky tomu průměrování se vyvaruje extrémním špičkám vlastně na hranici těch kontaktů. Tato metoda samozřejmě je použitá při standardním kontaktu plocha na plochu, nebo ten takzvaný surface-to-surface kontakt. Teď je to novinka v tom takzvaný line-to-surface kontaktu. Nevím, jestli víte, je to relativně speciální nastavení kontaktu, ale u kontaktu je možné definovat takzvaný kontakt ver, jakoby opotřebení materiálu v tom kontaktním rozhraní, třeba když se vám opotřebovávají brzdové destičky například. To znamená, že pokud dochází k určitému tření mezi tělesy, tak tam může dojít k významnému opotřebení vlastně materiálu a je možné toto simulovat. Samozřejmě to vyžaduje materiálové parametry a dobré materiálové parametry, aby ten výpočet byl věrohodný a ty výsledky byly správné. Každopádně to vyžaduje taky určité využití tady toho adaptivního zjemňování. Konkrétně v tomto případě se jedná o to, že pokud dochází k úbytku materiálu,
tak vlastně on ANSYS nebude ubírat jakoby počet elementů po té tloušťce, to znamená, že jemu ten element nevymizí, i když jakoby fyzicky vidíte, že to tam ubývá a ta kostička ztrácí na své tloušťce, ale dochází k tam automatickému takzvanému morfování, to znamená, že přerozdělení polohy uzlů vlastně v tom modelu tak, aby vlastně stále jakoby ty elementy byly, akorát oni budou umístěné ve významně užší třeba struktuře, kde ubyla vlastně ta, ubyl ten materiál. Takže tam to morfování znamená posouvání vlastně těch uzlů tak, aby vlastně kvalita elementu byla zachovaná. Tak, další novinka v kontaktu, že podporuje při definice kontaktního a target rozhraní podporuje uzlové komponenty. Toto je třeba výborný, jak jsem zmiňoval o tom takzvaným superelemente, kde vlastně vy získáte už jenom uzlové komponenty těch takzvaných master uzlů toho superelementu a jste schopni vlastně na tom skrze ty uzlové komponenty definovat tu interakci vlastně s dalšími tělesy pomocí kontaktu. Tak a další novinka, i když jakoby toto je novinka toho typu, že vlastně pokud člověk chtěl, tak vlastně tyto funkce už dokázal používat akorát pomocí vložených příkazů. Konkrétně tato funkce se týká toho nastavení kontaktu, takzvaného interface treatment. Interface treatment prakticky nastavuje, jakým způsobem bude ANSYS chápat kontaktní jakoby rozhraní, kde je hranice vlastně toho kontaktu. A tuto hranici my můžeme pomocí numerického parametru, takzvaného offsetu, buď posouvat kladně, záporně, nebo můžeme říct například nějakým nastavením, které jsou ty nové tady, offset only rampant effect. Offset only v tomto případě znamená, že zanedbává geometrické penetrace, které vlastně v tom okamžiku v tom modelu jsou a bude uvažovat jenom, prakticky bude uvažovat, že ten kontakt je jakoby dokonale v doteku, akorát uvažuje ten offset, který vlastně ten uživatel tam předepíše. Ramp effect a no ramping, to zase prakticky znamená, jakým způsobem během toho zátěžného stavu, jakým způsobem se vypořádá s tou danou penetrací třeba, pokud tam je, tak jak bude dávkovat. Jestli to bude dávkovat jednom prvním kroku všechno, nebo to bude dávkovat postupně pomocí toho ramp efektu vlastně lineárním nárůstem. Tak, další slajdy budou se týkat, co je nového v oblasti vyhodnocení. Určitě znáte tlačítko probe a pomocí probe člověk mohl naklikat různé místa na tom modelu, pokud ho zajímalo konkrétně, jaká je tam hodnota napětí nebo deformace nebo jakékoliv jiné veličiny. Co tady je nového, je tady to snap tlačítko. A snap tlačítko prakticky znamená, že on už nenabízí libovolnou polohu k výběru, ale vždycky chytne nejbližší uzel, který tam vlastně leží, respektive chytne těžiště toho elementu, který tam vlastně je nejblíž. Takže podle toho, jestli jste blízko uzlu nebo těžiště elementu, tak vlastně tady to probe umístí vlastně do té polohy uzlu, respektive těžiště. Tak tomuhle ještě potom se vrátíme taky v oblasti beta funkcí. Ale kromě toho ještě je tady relativně významná novinka, podle mýho názoru, a ten takzvaný nodal average results. Standardně ve výsledkovém souboru výsledky, a zejména takzvané elementové výsledky, takže ANSYS spočítá v základu, ty základní stupně volnosti jsou posuvy nebo rotace v uzlech, to znamená, že tyto veličiny jsou v uzlech, ale napětí, přetvoření a další veličiny máme většinou uložený do elementu. A když si představíte například uzel, který je obklopen kostičkami, tak vlastně, když je to pravidelná nějaká síť, tak vlastně jeden uzel má kolem sebe 8 kostiček. To znamená, že v tom výsledkovém souboru je tam k tomuto bodu je tam 8 výsledků uložených. Vlastně z každého elementu je tam informace, že jaká je hodnota napětí v tomto uzlu jednom. To znamená, že
ANSIS teď zavedl možnost uložit výsledky, takzvané průměrované výsledky do uzlu. To znamená, že ty výsledky už budou přímo průměrované do uzlu a ve výsledkovém souboru už budou jenom tyto průměrované výsledky uložené. Prakticky uvádělo to, někde uváděli, že bylo možné dosáhnout až 50% zmenšení vlastně výsledkového souboru díky tomuto nastavení. Tak, scripting and recording. Pokud někdo z vás ještě ví, co znamená takzvaný klasický ANSIS a co znamená takzvaný log file, tak tomu asi nemusím moc vysvětlovat a ostatním trošku vysvětluji, že vlastně v klasickém ANSISu, pokud jste pracovali, tak každý váš krok, každá vaše operace byla zaznamenána do takzvaného log file, což byl textový soubor, kde ty jednotlivé příkazy byly zaznamenané. Tak něco podobného zavádí teď mechanika ve Workbench prostředí pomocí toho scripting a recording, akorát, že v tom klasickém prostředí do log file se psaly příkazy ANSISu a teď to zaznamenává taky pomocí příkazu, akorát ty příkazy jsou Pythonovského typu. Konkrétně to potom vypadá tak, že vy máte takové pomocné okénko, pomocí kterého můžete dávat start recording a bude vám zapisovat ta vaše práce, když tam budete pracovat a třeba se sítí, budete definovat kontakty, budete zdefinovat zatížení nebo definovat nějaké výsledky, tak vlastně všechny tyto operace budou zaznamenány do toho skriptovacího okna, řekněme. Tady je potom uvedeno dál, třeba v rámci toho mešování, duplikování. To znamená, že tady je spousta kontaktů, jointy, beamy. To znamená, že je tady spousta možností, jak zaznamenat tu práci. Samozřejmě to, co máte zaznamenány, můžete taky přehrávat. To znamená, že teď se trošku otevírá ta možnost, kdo má chuť a čas trošku se zabývat více určitým programováním, určitých dílčích třeba části toho modelu, tak se nabízí významná pomoc, ale jinak o tom programování bude tady jedna celá kapitola, kde kolega Čada bude o tom hovořit, jakým způsobem je možné vůbec ten ANSIS rozšiřovat. Takže tam uvidíte, že vlastně toto je jenom relativně zatím jenom jako malá část těch možností je mnohem víc, než já o tom teď vlastně hovořím. Tady je zase ukázka ohledně grafiky, export obrázku, section planey, kombinace výsledků. Spousta věcí je možné zaznamenat a pokud je to možné zaznamenat, tak je to možné taky přehrát. Respektive člověk do toho může to editovat a může napsat i vlastní nějakou proceduru, která vlastně potom za něho vlastně tu práci vykoná. Tak. Tady třeba i nastavení toho řešiče, step control, nonlinear controls, output controls, to je všechno se to týká toho analysis settings o nastavení. Spousta věcí je možné tímto způsobem vlastně předdefinovat a používat to už jakoby z těch skriptů, úvozovkách maličkých skriptů, který třeba takto vytvářím. Tak, teď pár slov k Encode Design Live, což je vlastně nadstavba k ANSISu, k programu Encode, která vlastně je pro vyhodnocení únavové životnosti. To, co je teď nového, předtím to bylo tak, že vlastně výsledkový soubor jsme načítali do programu Encode. To, co je teď jakoby zásadně nového, že existuje verze toho Encodu, která je přímo implementovaná do toho prostředí. To znamená, že do toho projekt okna přímo tady máte jakoby ten encode jakoby implementován. Důležité je, že to pre- a postprocessing je v duchu té mechaniky samotné. To znamená, že vy to dostanete do té stromové struktury, ty funkce toho encodu, tím, že pracujete s tím, jako by to bylo nativní jakoby prostředí toho té mechaniky. To znamená, že budu tady vyhodnocovat únavu na daném tělese, ale na pozadí mě běží jakoby řešič toho encodu, takže to není ten fatigue modul, který ANSIS tam několik let už tam vlastně má. Toto je, řekněme, trošku jakoby více sofistikované a umožní řešit složitější stavy napjatosti pomocí toho encode řešiče. Tak, já si myslím, že časově jsme na tom relativně dobře.
Zbývá mi nějakých 10 slajdů, kde jsem nachystal, našel jsem někde vlastně v nějakých materiálech ANSYSu nějaké beta funkce, které nejsou úplně zveřejněné a myslím, že nejsou úplně v těch oficiálních jakoby novinkách jakoby zveřejněné, ale některé se mi zdály být zajímavé, tak jsem si říkal, že by to stálo za to je ukázat. Důležité je, že pokud chcete, aby jakékoliv beta funkce fungovala, aby byla vidět, tak je potřeba zapnout na tom projekt okně Tools Option Appearance a tady musí být tady ten beta options, musí být vlastně fiveko zapnutý, jinak ty funkce nevidíte. Tak a vracíme se trošku k mešování. Pokud máme beta funkce zapnutý, tak teoreticky máme možnost využít takzvanou funkci pool. Ta funkce pool je vlastně schovává pod sebou algoritmus na vytažení sítě a buď pomocí extrude funkce nebo pomocí revolve. Revolve prakticky to otáčím tu síť okolo nějaké osy, extrude to vytahuju v nějakém směru buď souřadnicového systému nebo třeba kolmo k ploše. Možná následující obrázek o tom řekne trošku víc. Toto je funkce pool, tím, že vlastně já tu síť vytvořím jenom na plošce. Tady mám jednu plošku, která je prakticky vymešovaná. A ta může být potom, z něho vlastně ta síť může být vygenerovaná kolem dokola. Definuju úhel, o jaký úhel si to vlastně přeju jakoby vytáhnout. Tady je důležité, že tu plochu samotnou já potom můžu definovat v té geometrii, jakože je to konstrukční geometrie, to znamená, že ona mi nebude figurovat potom následně v té analýze, to znamená, že ta síť z té plochy nebude potom dále nikde jakoby prezentovaná. Zůstane mi tam ta objemová síť, kterou jsem vytvořil, bez toho, abych jakýkoliv objem tohoto typu měl, měl jsem jenom ten, řekněme, meridianový řez, tady konkrétně, tady tohohle těliska. Pokud to vezmu dál, tak můžu mít třeba skořepinovou strukturu, tady mám jakoby ty skořepinová těliska a z nich můžu potom generovat objemovou síť. Vlastně toto je objemová síť, tam definuju, v jakém směru budu to tahat, buď pomocí souřadnicových systémů, nebo toho takzvaného face normálu. A můžu definovat taky, kolik elementů v dané výšce budu generovat a dostanu prakticky objemovou síť. Tak dál. Je tady další funkce, typu, je to pod tou sítí, jako pod tím meshem, ta funkce se jmenuje Feature Detection. A Feature Detection má přednastaveno, zatím nemá toho úplně moc, si myslím, ale myslím, že je to funkce, která by mohla být zajímavá do budoucna určitě. Dokáže identifikovat podle určitých kritérií, které vlastně ty kritérie definuju pomocí tabulky, že zejména budu hlídat zaoblení, kruhové otvory nebo sražení hran. A to následně můžu potom využívat konkrétně prakticky pomocí toho feature detection detekuju, kde mám všechny ty zaoblení třeba a můžu s nima pracovat, že předepíšu určité dělení, určitou velikost elementu na ní nebo takzvanou mapovanou síť vynutím, aby byly definovány na nich. Dále podobným způsobem můžu detekovat kruhové otvory, to znamená, že řeknu, hledej všechny otvory, které jsou v nějakým rozmezí poloměru, to znamená, že v té tabulce, tady někde jsem mohl definovat nejen prostě všechny otvory, co jsou větší rádius, než je tolerance, nebo v rámci intencích určitých minimálních a maximálních hodnot. A zajímavý tady je, že můžu potom na ně generovat další beta funkci, a to je ten washer takzvaný, to znamená, že jakoby podložku. Prakticky to znamená, že on vygeneruje síť, pravidelnou síť okolo té díry. To znamená, že tady dostanu pravidelnou síť, tady můžu mu říct, jak bude široká ta vrstva, kolik tam bude elementů, jak se bude tady ten grow rate, prakticky znamená, jakým způsobem se bude růst jakoby ten element v tom radiálním směru. Pokud mám trošku větší skořepinové modely, tak pomocí těchto funkcí celkem elegantně a rychle můžu jakoby dopracovat, vytvořit ty komponenty těch geometrických detailů a můžu s nimi celkem elegantně pracovat. Další beta funkce
A aby to fungovalo, musíte to zapnout někde v tomto okénku toho nastavení option toho mechaniklu. Takzvaný split MAPDL input files. Určitě víte, že když v Workbenchi pustíte analýzu, stlačíte solve tlačítko, tak v tom okamžiku se vytvoří textový soubor, DSDAT se jmenuje ten soubor, kde je uložen kompletně celý model, včetně všech zátěžních stavů a kompletně vlastně až i toho vyhodnocení, pokud tam po něm nějaké, pomocí nějakých příkazů vyhodnocení budu žádat. A problém může být například, když děláte třeba analýzu teplotní a na něho se navazuje strukturální analýza a třeba ta teplotní analýza je dokonce transientní, to znamená, že v čase se měnící se teplo a tyto teploty já potřebuju převzít vlastně do té strukturální úlohy, tak vlastně tento soubor, který mě obsahuje ten model, včetně i to zatížení toho, to znamená, že těch teplot v jednotlivých uzlech, který převádím vlastně do toho modelu a ještě nedej bože v několika desítek třeba nebo stovek zátěžných stavů, tak tento soubor se dokáže hodně nabobnat. Já už jsem osobně měl velikosti prakticky přesahují 1 gigabyte. A to občas je problém vůbec ten soubor otevřít, pokud bych chtěl otevřít a vůbec jakoby nějakým způsobem se v něm orientovat, je docela jakoby těžký. A pomocí tohoto nastavení je možné definovat, aby vlastně ten soubor byl rozkouskován a nebyl uložen jako jeden velký soubor, ale byl tam jakoby rozdělen do sítě materiálu, spoje, connection, prakticky řekněme kontakty nebo jiné spoje, komponenty, zatížení. To znamená, že dokáže to rozdělit do menších souborů a už v těch menších souborech ta orientace je výrazně, výrazně jednodušší. Tak, slíbil jsem vám, že se vrátíme trošku tomu probe tlačítku. To probe tlačítko je celkem výborná věc, ale v okamžiku, když změníte scale faktor těch deformací, které zobrazujete, tak vám vlastně vymizí, vy ztratíte jakoby to probe tlačítko. A teď, pokud máte zapnuté konkrétní beta funkci, zase je potřeba skrze ten option toto zapnout, tak vlastně vám zůstává to probe a bude cestovat s tím deformovaným tvarem vlastně toho modelu. Pokud toto není zaplé, tady tato funkce, tak vlastně v okamžiku, když změním, mám jeden model a změním jenom scale faktor, prakticky jenom jakoby to vykreslování deformovaného tvaru, tak v tom okamžiku já přijdu o to probe. Tak, jestli se nemýlím, tak jsem byl úplně dokonale přesně 60 minut. To se nestalo ještě v životě, takže musím si pogratulovat.